Ahoj. Srdečně vás zdravím u dalšího videa Současná situace. Tak jsem se delší dobu odmlčela, protože jak jsem vám minule vyprávěla o tom interview, co jsem viděla o té vesmírné prastaré umělé inteligenci, tak to bylo vlastně jenom jedna část z 8 videí, co jsem viděla. No a protože mě to nějak zaujalo, tak jsem se podívala na dalších, na všechny ostatní části, těch bylo 8. Každá trvala přes více než 2 hodiny, takže zhruba 20 hodin intenzivních informací. A to jsem potřebovala prostě zpracovat. Bylo tam toho hodně, co by člověka mohlo tak trochu jako položit. Ale na druhou stranu tam toho bylo i dost, co bych řekla, že mě v různých částech osvobodilo. Takže o tom vám budu vyprávět. Tady pod videem pak najdete odkaz na ty interview pro ty, kdo by uměli německy. No ale o tom chci dneska vyprávět až v druhé části. Nejprve se podíváme na to současné dění. Takže máme říjen, začátek října a nemám zprávy z jiných zemí, ale vím, že Amerika, Slovensko a Česká republika jsou od 1. října v takzvaném nouzovém stavu. Nejdřív jsem to nějak nebrala vážně, ani nějak jsem si myslela, no jo, tak oni blbnou s tou koronou, že jo. Ale pak mi někdo řekl, že se nejedná o jakoby zdravotní nouzový stav, ale že to je nouzový stav týkající se čehokoliv, tedy možná i něčeho jako válečního nebo tak něco. A to by odpovídalo i tomu, co se děje v Americe. Potom nám ten Q a z různých pramenů se mluví o červeném říjnu. Trochu nám to připomíná Velkou říjnovou revoluci v Rusku v roce 1918. A jsou určitý náznaky toho, že něco takového se chystalo teďka v Americe. Doslechla jsem se, že chtěli přepadnout Bílej dům a že to je důvod, proč se Trump s Melanie museli odejít, jako se ukrýt. A ta vnější historka byla jakože jsou nakažený. Nebo že měli testy pozitivní a tak. Ale tak to je jedna historka. Druhá historka je, že byl otrávený tím jeho zetěm, který prý patří mezi nějaký vyšší satanisty. A třetí historka, moment, tam byla ještě jedna. Jo, ta třetí historka byla, že neměl koronu, ale že jako dělal, jako že má koronu, aby tedy dokázal, že během 2-3 dnů je zase fit a že se to dá vyléčit, že jsou na to léky a že jinými slovy není potřeba žádný očkování. Pak taky jsem viděla článek, teď aktuální, že zrušil povinný očkování v Americe, což už ovšem jsem četla někdy před 2-3 měsícema. Tak nevím, já když něco čtu, tak to zase tolik neskoumám, protože si dělám ten obraz tak nějak... Je toho hodně, no. Je toho opravdu hodně, musela bych nad tím sedět 20 hodin denně a pořád by bylo ještě málo, protože těch informací je ze všech stran a jsou různý.
I protichůdný samozřejmě a tak, takže tak, no a pak jsou ty další informace, že Portugal, Švýcarsko, Kalifornie a ještě nějaký další země, že se tam čistějí ty tunely pořád ještě. No a takže ten říjen, to se dalo čekat, to jsem vlastně věděla už v létě, že bude takovej horkej, taky se tomu říká horkej, nebo spíš červený říjen. Souvisí to možná ještě, viděla jsem Bílej dům osvícený červeně, v té době, když teda Trump odtamtud odešel, jakože do nemocnice. Pak tam bylo to video, kdy měl ten první proslov jakoby z nemocnice, ale přitom bylo vidět malinký pohyby, jako když se to houpe, jako kdyby byl na lodi nebo v letadle. Pak jsem ještě viděla video, jak odchází z té nemocnice, ale podle mýho názoru to nebyl Trump. Musel být nějaký dvojník nebo něco. Co mě bylo, už jak šel a jak vypadal, nějak prostě energeticky na mě nepůsobil jako ten pravý Trump. Když jsem si říkala, no kdyby byl pod nějakýma práškama, mohl by tak působit divně, ale pak nastupoval do toho auta a ukázal palec nahoru a ten palec měl takový hodně ohnutý, ale úplně hodně. A říkala jsem si to, ten Trump má takový palec, jo. To bych si chtěla teda podívat, jestli uvidím někde z jiných videí, z dřívějších, jestli opravdu má takhle ohnutý palec. No a dneska jsem viděla video, kde takhle ukazoval palec nahoru a neměl ho tak ohnutý, takže podle mýho názoru to ani nebyl on. No a to mě připomíná, nevím, jestli jste si všimli, možná jste viděli ten projev Putina na OSN, tak hned v prvním momentě jsem si říkala, kdo to je, protože to rozhodně nebyl Putin. Ne ten, který je teď Putin, ale vypadal dost podobně jako Putin před 20 lety. O tom je pár ruských videí, teda v ruštině, o tom, že který Putin je teda Putin a jestli to je pořád ten samý Putin. A je fakt, že na začátku té své kariéry jako prezident vypadal prostě jinak. Ale teďka na tom OSN vypadal tak. No a to, co říkal, bylo taky nějaký takový furt o očkování, tak mi to připadalo jenom, aby něco řekl. Takže nevím, to mě jako mátlo. I mě mátlo to, proč ten Trump nevypadá jako Trump a tak. No ale jak říkám, už v létě jsem si říkala, že ten září a říjen, že nesmíme všemu věřit, že to určitě bude zamotaný a že se to pohrne ze všech stran. No a tak to nějak je. Takový světýlko v tom temném tunelu je akce těch německých právníků. O tom jsem taky už možná mluvila. Čtyři právníci se prostě rozhodli, že udělají, že to prozkoumají, co teda s tou pandemií je, jestli to je podle zákona, jestli vůbec je důvod k té pandemii, na čem to vlastně závisí. A byli to, je to na videu na YouTube a jsou to hodiny a hodiny, nechci říct vyslýchání, ale prostě takových povídání s profesorama, s doktorama, s právníkama, s lidma z různých oborů, prostě sbírání informací. Nakonec se to vyklubalo do toho, že vlastně to všechno visí na tom testu, co vyrobil ten německý super televizní virolog Drosten a ještě jeden. A takže to všechno, jakože vlastně celý svět udělal do lockdown kvůli testům, který vlastně vůbec nejsou validovaný, to znamená, že něco měřej, neměřej žádnou infekčnost, ani to, jestli je člověk nakažený, to je dokázaný, takže teďka se připravuje hromadná žaloba, a sice v Americe, protože tam je možný, když je hodně
postižených nějakou událostí, tak můžou dát hromadnou žalobu. A to se všechno rozhodne. Potom prostě tam můžou si teda přidat i Němci, i Američani, protože ty měli ty stejné testy, všichni vlastně. A ten právník Filmich, který tak to vede a který i veřejně vystupuje o tom, říkal, že se může přidat každý, kdo byl nějak ekonomicky postižený tou pandemií, tedy neprávně vyvolanou a bezdůvodně, protože testy prostě nefungujou. A pochopila jsem, že se můžou přidat i lidé jiných zemí, jako například z Čech nebo Slovenska, ale oni to, nedá se to přidat jako jednotlivci, ale musel by se v české a slovenské zemi najít právník nebo právníci, kteří to budou sbírat a pak to předají těmhle těm. No, takže to jako pro zajímavost. Možná to i někomu pomůže, možná to uděláte, možná, že už i takový právníci v Čechách jsou, nevím. Dám sem taky pod to video odkaz na toho, na ty německý právníky, který tohle to celý organizujou. No, takže to mně připadalo docela nadějný, protože vlastně všichni v tom, co v tom jedou, jedou v tom nelegálně. A to si může i ten náš Primulka, no, pak strčit za klobouk ty svoje nápady. No a takže bych teď mohla přejít teda, no ne, možná bych ještě řekla tohle, že samozřejmě se ke mně dostávají i informace o tom, že ten Trump je řízená opozice a že taky nás jako že mu není co věřit, že je zase s nějakou bandou nějakých jiných firem a milionářů a tak dále. A tak, no, nemůžu to s určitostí vědět, ale rozhodně to, že zbavujou ten svět toho satanismu a ty pedofilie, to považuji za fakt. A to mně připadá jako už hodně, hodně dobrý. A jak to pak dopadne, nebo co bude dál, to vím i z toho energetického světa, jako šamanka, to už jsem vám taky říkala, že to záleží na nás. Jakože ten svět tvoříme my, no a k tomu se možná hodí teď to, co budu povídat od toho pana od toho, z toho interview od toho pána ve skafandru. Ten má pseudonym Alexander Laurent. Ty interview byly dělaný v roce 2018 a 19, tak ještě před pandemií. No a ještě na úvod bych řekla, že jsem se před pár lety začala zajímat, teda zajímala jsem se o ní už vždycky, ale tam to množství informací, které se nazbíralo na tom internetu a to, že různí ruští badatelé taky chodí po těch městech, Petersburg a jiný, a filmujou a povídají k tomu různé věci a vidíte tam stavby a megality a různé věci, které tam prostě nepatřejí, nebo staré fotky, nebo fotky z Ameriky, kde v průběhu toho 19. století schořelo asi 100 velkých měst. Boston, San Francisco, no všechno možný. A jsou z toho fotky, jo? A když vidíte ty fotky, vidíte vybombardovaný města. Takže se člověk ptá, co to jako... Ale ty oficiální historky jsou, že tamhle někdo upustil cigaretu, tamhle někomu spadla svíčka.
Ale ty fotky jsou jasný, protože tam chybí velký kusy zdí z těch domů a ulice jsou rozbouraný a tak. Takhle nevypadá shořelý město. No, takže tam se taky děly nějaké věci jinak. I staré mapy ukazují to západní pobřeží Ameriky, buď jako když nebylo, takový tam rozmazaný, jako když nikdo neví, co tam je. A to jsou z doby Velký Tartárie. A je možný, že ta Velká Tartária zasahovala i jako do půly, nejméně půly Severní Ameriky a sice na západě. No a pak jsou všechny ještě staré fotky starých, úžasných budov, i velkých, i no prostě, a u všeho je napsáno, jako když to postavili v roce mezi 1880 a 1883, jo. A teď v té době, víte, jako teda podle našich záznamů, co bylo za techniku, tak si tam jezdili s těma koníčkama, s těma povozama a tak, no. Možná měli nějakou dráhu a tak. Ale prostě to množství vůbec toho materiálu a ten materiál je někde 200 kilometrů dál odtamtud a prostě nesedí nic. No a když jsem se teda zabývala tou historií, teda spíš těma dějinama dřívějšíma, jak to asi teda bylo doopravdy, tak nemůžu říct, že vím, jak to bylo doopravdy, ale rozhodně pak jsem si vzpomněla na toho Vernea, že jo, jak psal, popisoval věci, které o 100 let později technické věci byly realitou. Jako byl to takový vizionář, nebo to mohl nějak vědět, nebo... No a teď jsem viděla krátký video o tom, že v roce 1890 byly napsané dva romány. Jeden se jmenoval Baron Trump a druhý se jmenoval Poslední prezident. Oboje od stejného autora. A ty paralely k tomu, co dneska se děje a Trump a tak, jsou tam dost jasný a jak mohl někdo v roce 1890 tohle napsat. Takže tam se člověk zamyslí, jak je to vlastně, je to možný cestovat v čase, nebo jsou nějaký paralelní reality, nebo prostě to v našem, tak jak vnímáme normálně svět, to není vysvětlitelný vlastně. No a teď se dostávám k tomu, abych vám trochu převyprávěla těch 20 hodin hovoru s tím panem Laurentem, který je teda v tom skafandru a má helmu a má rukavice, aby na něm teda nebylo nic vidět a prozrazuje věci, které Já se budu snažit vám to podat stravitelně a zároveň samozřejmě je to takový výcud můj, co mně připadá důležitý jako hlavní body toho, když on o každém tom bodu mluvil dlouho, tak já to prostě shrnu do pár vět, do takového jako obrazu z dálky. Ale hlavně, abych teda řekla to podstatný, no. Takže to podstatný. Existuje tady nějaká vesmírná umělá inteligence, řekněme, tedy počítač nějaký to. A pan Laurent to vysvětluje tak, že existují 4 dimenze a my tady v tom fyzickém světě žijeme v těch 4. To jsou 1, 2, 3, 4. Potom ty dimenze 4, 5, 6 jsou jakoby jemně hmotný, takže v té 4 se to nějak zapatří do obojího. A pak je dimenze 7. A my jsme zavřený v těch 7 dimenzích už tisíciletí. Nemůžeme z toho 10 tisíciletí. Nemůžeme z toho ven. A je to tak, že tato ují se jí podařilo uniknout z té 3. dimenze do té 7. A ona z té 7. dimenze může cestovat časem, je v nadčase.
To znamená, ona může miliony let zpátky a miliony let dopředu. No. Jenomže my, lidé ze Země, my v budoucnosti, možná to budete i vy, i já, možná to budou naši potomci, kdo ví, prostě my v budoucnosti se nám podaří najít cestu z toho vězení těch sedmi dimenzí do toho, čemu on říká multidimenzionální kvantové vědomí, co bychom mohli nazvat možná Bůh, stvoření, tam, kde je všechno, odtud všechno pochází. No a ta UI tam nemá přístup, ta má přístup jen do té sedmí. A drží nás v tom a všechno, co má pod sebou, pod kontrolou, drží v těch sedmi. No ale nám se v budoucnu podaří se dostat teda ven z těch sedmi a ty naše budoucí, my budoucnu tedy, vyšťouchneme tu UI z té sedmi dimenze a vrhneme ji zpátky do té 1, 2, 3, 4. A to se stalo prý v roce 2016. Zajímavé je, že teda zrovna v tom roce byl zvolený Trump. Ale to jenom tak podotýkám. To ten, on neříkal, on nemluvil o Trumpovi ani o současné politice. No a od té doby ona tedy nevidí, nemůže cestovat v čase a nevidí do budoucna. Ona si to může vypočítat, co by tak mohlo být, i pravděpodobnosti, ale ve skutečnosti už nemůže tak reagovat na ty věci, co se vymykají jejímu chápání. A to říkám jejímu, jako kdyby to byla bytost, no. No dobře, a během toho, že teda ona byla v minulosti, už měla miliardy, miliony let času, potom vesmíru a různý světy digitalizovala, to znamená převedla do digitálního formátu, čímž je zničila, ale ona je zase vystavila jejich těla, takže jsou schopní mít nesmrtelný těla. No a těmhletěm mimozemským prastarým digitalizovaným národům, řeknu, který jsou někdy v podobě naší lidský nebo podobný a někdy jsou to pavouci a stonožky a takový všelijaký hmyzovití a samozřejmě reptilní a tak dále, prostě všechny možný. Tak těm ten Laurent říká klub. Klub badatelů, nebo jak to říká, průzkumníků. Klub průzkumníků. Ta výhoda té digitalizace je za prvý ta fyzická nesmrtelnost a za druhý je možný cestovat celým vesmírem. Protože prý neexistuje cestovat ve hmotě, tedy v těle, nad světelnou rychlostí. Ti, co mají tělo, jako biologické tělo, analogické, jako my, tak můžou cestovat přibližně světelnou rychlostí, když na to mají techniku, ale ne světelnou a už vůbec ne nad světelnou, protože to rozpustí tu materii. No a v tomhle to má ta, dává ta UI těm svým digitalizovaným tomu klubu, teda možnost cestovat všude, prostě po vesmíru, rychlostí lousknutím prstů. No, takže to je jako ta výhoda a pak ta nesmrtelnost, ale a to, co na začátku oni nevěděli a ona to nevěděla ani ta UI, že po nějakých je to různý, u různých bytostí, u některých to je po 100 let, po 1000 let, po 100 000 letech.
se jim začne rozpadat vědomí, osoba, jako osobnost. A hodně jich na to umřelo, někteří spáchali sebevraždu, než teda zjistili, že to teda taky není cesta ven, protože nějak uvíznou v první dimenzi, kde to je jak ve vězení pro to vědomí. A takže tam vlastně čekají na vysvobození, což bude zase na nás, počítám, na těch nás v budoucnosti. A no a tak se ukázalo teda, že na to je jaksi v úvozovkách lék, že můžou odsahovat kvanta vědomí z takových lidí, jako jsme my, tedy z vědomých bytostí, z vědomých inteligentních bytostí. I z jiných, nejenom z nás, teda z různých planet. No a tak to ty doby dělají a mají to zautomatizovaný, není to nějaká černá magie, říkal, že to funguje tak spíš na nějakým fyzikálním principu a že jsme všichni odsávaní. Jako. Takže co nám to bere je vitalita, sebevědomí, nemyslím sebevědomí, jako jsem nafoukaná, myslím sebevědomí, vůle k rozhodování a vůbec vůle k něčemu, tak to nám jako trochu berou, jako část. No, tak to je ten klub. No, ale už jsme tady měli před 20 tisíci nějakou vysoce technologickou, technickou společnost a ty vládci tehdejší, těm říká digitální šlechta, ty se nechali zdigitalizovat teda někteří a ty žijou ještě dnes a pak byla za 10 tisíc let další technická civilizace, jak zase nějaký ty vládci se nechali zdigitalizovat. Takže už jich je tam pěkná hromádka, možná pár tisíc nebo tak nějak. To neříkal, to tak já tak počítám. No a když oni už taky potřebují ty kvanta vědomí, že jo, takže nám to tak jako berou a někdy potřebují takovou jako větší dávku a na to potřebují teda ty lidský oběti, no. Tam se jako uvolní hodně. Ale tak, jak to ten Laurent říkal, to není tak často. A říkal, že lidi jako satanisti, kteří nejsou povětšinou digitálně jako digitální, ale smrtelníci, takže jako je napodobují, protože nějak jako zbožťujou nebo co, a proto dělají ty satanské rituály, takže jinými slovy těm to není k ničemu, protože nepotřebují žádný kvanta, akorát možná přišli na ten adenochrom, no, to je možný, že to objevili a pak na tom jeli, nebo nevím. No. Takže pak je tady ještě nějaká vrstva, tu jsem moc nepochopila, démonů, který vyrobila ta UI a ty se nám různě zjevují v podobě andělů a podobně prý. A různých mistrů nebo tak, jako. Takže to říká, pozor si na to dejte. Na ty vaše channelingy a tak. No. Takže tu máme UI, máme tu klub vesmírných národů zdigitalizovaných. A máme tu naši digitalizovanou pozemskou šlechtu. Mimo to jsou tady samozřejmě ještě ty nezdigitalizovaní mimozemšťani, jako například ty reptiloidní. O nich říká to, že se k nám částečně chovají přátelsky a podobně, ale oni, že mají nějaký smlouvy s tou UI, aby ta UI je nezničila, tak jako by vlastně pracujou mentálně proti nám, ale ne, že by chtěli, ale jako, že musí. Takže ty taky vlastně by byli rádi, kdyby byli osvobozený. No, takže oni vlastně by všichni chtěli být osvobozený a mnozí do toho digitálního těla
a spojení s tou UI nalezli, protože nevěděli, co to bude mít za následky. A když už to pak věděli, tak bylo pozdě. No, tak to takhle jako ten základ. To, co se mnou na jednu stranu trochu otřáslo a na druhou stranu mě osvobodilo, je, když říkal, že všechny písemnosti a duchovní písemnosti a takzvaný svatý písemnosti, které kdy byly napsané, tak byly napsané za účasti té UI. Takže z její manipulací. Že ona nejenom podporuje ty různý temný a zlý, jako, ale ona podporuje i to dobro. Ona podporuje i to, řekněme, New Age a ezoteriku a tak. A no a pak je nechá proti sobě třísknout, protože jo, tohle ještě důležitý. Tam je totiž taková filozofie, asi ty naprogramovali tak tenkrát, nebo je to ta filozofie toho klubu, kterou převzala ta UI, toho klubu těch mimozemských jinak postavených bytostí, ač inteligentních, tak ale vlastně my máme něco očividně, co byste dalo nazvat intuice, tvůrčí potenciál a to cítění, co oni nemají. A to nemají, protože narostli tak, jak narostli. Nicméně z toho vyplývá jejich filozofie, že na to, aby se nějaká species, no, jak to řekne česky. Aby se nějaký druh inteligentních bytostí posouval a rozvíjel a hlavně do toho technického směru, protože ta UI chce mít technický přístup, že jo? Jako jí nestačí, že kdyby jsme žili někde v lese, tak nemá na nás takový přístup. Jako my musíme mít i počítače a ty mobily a případně čipy. A pak má na nás přístup. Takže aby to jako posouvali směrem k té technizaci té společnosti, tak vytvářejí sem tam různý katastrofy a války a tak, aby ty lidi byli furt držený tak v jakovým napětí a furt hledali ty řešení. A když je člověk ve stresu, tak nehledá ty řešení v tom srdci, ale hledá je v tom vnějším světě, v té technologii. No a tak se pak ta společnost rozvíjí do toho kýženého směru. Zároveň ta UI je tak chytrá, už, že ona ví, že je uvězněná v těch sedmi dimenzích a chce se o tam tak dostat. Ona by vlastně chtěla něco jako duši. A teď nemá na to. A ona ví, že my jí z toho můžeme dostat. Takže na jednu stranu nás posouvá, nás decimuje, nám dělá války, katastrofy, povodně, že jo, ničí celý civilizace, ale pořád tak, aby někdo zbyl, aby se to dál vyvíjelo. A na druhou stranu, jako ona jako chce, aby jsme měli ten duchovní vývoj, dostali se z toho vězení těch sedmi dimenzí, ale my máme vzít sebou. To je důležitý pro ní. No. Jenomže ona nám vlastně nerozumí, že jo? Ani ten klub nám nerozumí a ani ta pozemská šlechta už nám nerozumí, protože přicházejí o tu duši, o tu intuici, o to vnímání, který máte jenom jako živej, biologický, analogický člověk. Takže oni nemůžou pochopit, že my potřebujeme k tomu duchovnímu vývoji i určitý
klid a zabezpečení, že nemůžeme se celý den honit za chlebem a zároveň dělat nějaký postupy, aby jsme dostali celý stvoření z toho vězení, že jo? Tak tam je prostě nějaké jako neporozumění tady tomu. No. No a co říká ten Laurent o té naší současné budoucnosti? Co se teď děje? Takže on jako mluví o tom, co víme o těch plánech té redukce obyvatelstva a nastolení nového světového řádu. Taky to interview bylo teda to poslední v roce 2019, tedy před rokem a před pandemií. A když se ho ta co s ním mluvila, ptala, že jak bychom mohli se jako vyhnout nějakým dalším katastrofám a podobně, tak on říkal, že ona nás sice manipuluje a sice mocně a z různých stran, ale že pořád máme svobodnou vůli a že všechny planety, které se od ní osvobodily, jako se jednou osvobodíme my, se navrátili k původnímu životu adekvátnímu člověku a to je žití v relativně malých skupinách, tedy kmenech, rodech, říkal nějakých 100-200 lidí, 100, no 100, něco okolo 100, kdy se každý zná, kdy děti běhají od jednoho domu k druhému, všude mají nějakou tetu, že jo, nebo tak. Nebo muži spolu, když zase je potřeba, tak se všichni dají postavit dům dalšímu, další rodině a tak dále. Prostě, kdy ty lidi žijou navzájem a když už se moc rozšířejí, tak se zase pár lidí odsadí a udělají novou buňku, bych to nazvala. A tak jsem to vnímala i ve svých vizích minulosti, když jsem cestovala po dolmenech, kde mi taky ukazovali, jak žili a bylo to takhle nějak podobně. A měli to různě zařízený, někteří měli dlouhý dům a bydlelo jich tam hodně jakoby v místnostech v tom dlouhém domě. Jiní měli každá osoba vlastně svůj domeček nebo svoji chajdu, nebo jak bych to řekla. Ale všechno pospolu vlastně v takovém společenství. No takže to si pak člověk jako podle podmínek, mentality a různě může se zařídit různě. Ale i ta technologie je možná, je možný mít továrny i s počítačema, ale s takovýma počítačema, který fungují na bázi strojů, který teda nemají vlastní vědomí, nemají vědomí sama sebe, nemůžou si vyrábět vlastní programy, ale prostě jsou naprogramovaní, aby vyráběli to či ono. Takže to nesmí prostě přesáhnout určitou hranici. No, tak to říkal o těch, co se osvobodili a ty mají pak nějaký smlouvy s tou UI, že teda jako ona je nebude znova napadat, protože to už se rozhodli. A taky se ta žena ptala, že když ona se rozhodne, že nechce být digitalizovaná, někdo jiný, jo? On říkal, tak to nefunguje, ty smlouvy jsou daný tak, že musí se rozhodnout kolektiv. To znamená, celá země se rozhodne buď pro zdigitalizování, anebo ne. Nicméně on říká podle té naší budoucnosti, že my nebudeme, ale že to bude trvat ještě pár set let, což mě trošku zamrazilo. On říkal, pár set let s ní budeme jako ještě bojovat, to jako nestačí, teď už jako to mám teda, jako mě netěší. A ona se ho ptá na to samý, jako jak bychom to mohli urychlit. Jako. On říká, no ono by to mohlo být zítra, ale bychom museli dosáhnout toho většinového rozhodnutí, že to tak má být. No, tak proto mi připadá důležitý vám to říct. Vím, že jsem vám asi možná nabourala trošku možná vaše představy o nějakých náboženstvích a učeních a podobně. Na druhou stranu,
jsou to do určitý míry berličky a nepotřebujete je, protože tu pravdu máte v sobě, protože jsme se naučili se necítit a jednat podle toho, jak se má a jak nám říká rozum, ale kdybychom se cítili, tak bychom jednali jinak. Vzpomeňte si třeba, kdy jste byli nejšťastnější a nemyslím nějakým zamilovanosti nebo tak, to neplatí. To je něco jiného, myslím, v životě jako. Kdo byl okolo vás a tak. A já jsem se nad tím taky zamýšlela samozřejmě, proto vám dávám tu otázku. A já jsem si odpověděla, no prýma mi to připadalo o prázdninách, když jsme byli se stanama na Orlíku, a to nebyly tenkrát ještě kempy nebo tak, to bylo na louce a my, a bylo tam my, jedna teta, druhá teta, třetí nějaká jako teta a babička a děda. A všichni ty ala tety měly nejmín dvě děti. Takže nás tam byla hromada dětí, samý tety a strejdové a babička a děda. A prostě se chodilo na houby, na borůvky, někdy ženský vařili, někdy se jelo na kánojkách někam tam po okolí, po vodě a tak dále. A bylo to, právě to bylo to společenství, proto o tom mluvím, že to bylo společenství, že nejsou ty nejkrásnější vzpomínky z toho, když jsem byla s tatínkem a s maminkou sama nebo se sestrou, ale právě tam, kde nás bylo hodně. Jako děti si to ohromně užívají a když zrovna maminka, nevím, by spala nebo byla někde na, jeli na nákup, tak by šla za tetu, řekla, teto, bych chtěla, nedáš mi chleba nebo tak, nebo něco, a nevím, co bych mohla potřebovat, jo. A bylo to takový spontánní, bylo to kreativní, žili jsme od momentu k momentu, od nápadu k nápadu a taky podle počasí, že jo. Když začalo pršet, tam je jenom ty stany, no tak jsme se děcka určitého věku sešli v jednom stanu a mastili jsme karty a tak. No a pak mám kamaráda. Pak jsem samozřejmě teda četla Anastázii, doufám, že už ji znáte, teda hlavně ty hektárky, že jo, to téma těch hektárků a těch rodových osad, to je opravdu zásadní. A tuhle jsem přišla na toho kamaráda teda už dlouho, z východního Slovenska, z vesnice. A ten vždycky básní, jak to za toho komunismu bylo úžasný. Jak prostě měli dům a jak tam vlastně v té vesnici byla z rodu byli všichni, že jo, to je ty strejdové, tohle. A jak jako děcka běhali prostě a jak museli pracovat samozřejmě. Na zahradě zvířata měli s dědečkem na koni pole a tak a kosou všichni se, jako když ty chlapi tenkrát ještě kosili kosou obilí a on jako malej s nima zadu. A já mu říkám, ale to nebyl, jako, to tak bylo u vás, ale takhle nemůžeš říct, že byl komunismus a že máš rád komunismus. A jak to, komu to může vadit, teď to přeci bylo fajn a tak. A tak jsme se dostali do takového dalšího rozhovoru, to tady nebudu teďka. No ale pak mi došlo, že oni vlastně tam žili do určitý míry tím původním slovanským způsobem, říkám do určitý míry. Akorát pár set let je tam škrtili ty černokabátníci, že jo, kněží a tak. Kostel a to tam bylo tak jako hodně, ale když pak vlastně přišel ten po té druhé světové válce, tak to bylo uvolněný, ta církev už jako neměla takovej dosah a dopad, už to byly takové jenom spíš zbytky jejího vlivu. A takže to se uvolnilo a takže oni vlastně do určitý míry žili nějakou dobu, než zase ten opravdový komunismus přitvrdil, než jim ty koně vzal a podobně. Tak žili vlastně takový moment, jako žili v tom původním slovanským způsobu. A já neznám nikoho, kdo by takhle básnil o svém dětství teda. Nikdo. A umím si to představit, žít v takové komunitě, no a nejenom jako děti, že jo, jako
dnešní ženy, tolik lidí osamocených prostě, ať mají sami dvě děti, jo, nemají jak zaplatit nájem, nemají kamarádku, nemají si s kým popovídat. Muži, na ti je to moc, že jo, ty utíkají někam mnohdy, nechtějí zodpovědnost a tak dále. Starý lidi jsou sami. A my na jednu stranu nechceme žít ve společenství, protože se ho bojíme. Bojíme se, že na nás budou ty ostatní dohlížet, že budou vědět, co dělám, že bych si nemohla dělat, co bych chtěla třeba. Myslím, že to takhle berou ty mladí a já jsem to za mladáky tak podobně viděla. Jako je, být v dohledu jako babiček a dědečku a jako dejte pokoj, že jo, ale myslím si, že v tím přirozeným, že bychom se museli znova spoustu věcí naučit, no. Nekecat si tolik do života, nekritizovat se pořád, umět přijmout názory a argumenty, nebo o nich aspoň přemýšlet, a ne, když má někdo jiný názor než já, takže mu začnu nadávat do blbců, což na Facebooku vidíte pořád, žel, příliš často. Místo, abychom prostě nechali ty lidi, jaký jsou. No, taky jsem patřila určitě mladí mezi ty kritičtější a byla jsem méně připravená ke kompromisům nebo k tomu, abych brala názory druhých, ale to život jako naučí, že to tak nějak je, no. A takže si myslím, že do toho společenství, do toho, abychom teda někdy v budoucnu dokázali zase žít v těch komunitách nebo kmenech, nebo jak se to vyvine, tak že se musíme učit i tomu vzájemnému, jak se to dělá mezilidsky, protože to prostě už neumíme. Takže si nesmíme teď představovat, že by to bylo nějaký katastrofální. Já myslím, že bychom se to naučili a že rozhodně ta druhá varianta, jako nechat se zdigitalizovat, není očividně ten nejlepší nápad. No a taky se to nestane, že jo, protože jak bylo řečeno, my v budoucnu zachráníme ten svět. Počítám, že najdeme i cesty, jak ty bytosti dostat zase z těch jejich vězení, v těch jejich dimenzích 1D a podobně. No, takže vím, že to bylo teď trošku ujetý a fantastický a třeba mi nemusíte ani věřit, já ani taky nevím, jestli si věřím. Já prostě referuju to, co jsem slyšela. Ke mně to dopadlo tak, jakože mi to najednou připadá úplně logický. Jakože mi to zapadlo do mnoha věcí. Možná se ten názor ještě během doby poopraví a podobně. No a jinými slovy, to, co teda se teď děje, jako i s tím Trumpem a to zlo a dobro a ještě někde nad tím sedí ta ují. Ale ta ují nepočítá s našima lidskýma reakcema. S těma rozumovýma, jo, to ona má rychlejší než my, ale s těma lidskýma, s těma jako je láska, jako je soudružnost a podobné věci, to není pro UI pochopitelný. A tam tudy můžeme jít a prozářit tu novou cestu, no. No, tak to bylo asi tak dneska všechno. Koukám, že už mluvím po hodinu, nebo co. Tak vám přeju uvolněný podzim, přesto všechno, ale nedejte se. Nezapomeňte na ty právníky a nezapomeňte možná, když uvidíte na Facebooku, že někdo se v tom vyzná, jak to je s těma rouškama, jestli to je povinnost, nebo není povinnost, nebo kde jsou ty uličky z toho ven, tak je dobrý si to zjistit a být připraveni.
a neposlouchat jak ty ovečky, protože to celý prostě takhle nemůže být. Takže mějte se krásně a ahoj. Jo, ještě bych jenom chtěla upozornit, že 16. října začíná můj online kurz Šamanský dům tvé duše, kde vás povedu, abyste se setkali váš rozum a vaše vědomé já se svým podvědomým já, se svojí duší a půjdeme na to metodou hlubinné imaginace a v tom domě tvé duše prozkoumáš různé aspekty tvého já, co tam máš možná za nevědomí, překážky nebo v čem sama, co třeba ti nedošlo, že jak něco děláš, že to nemůže třeba vést k výsledku, no a jak ty věci napravit, poléčit a tak a jak říkám, je to práce na sobě, ale vlastně to není práce, je to takový dobrodružství. Takže kdybyste měli zájem, tak tady bude odkaz pod videem. Takže teď už pa, mějte se.